Dobrý den, dneska bych vám chtěl vysvětlit kódování a dekodování dat, proč je to potřeba a tak dále. Budu vycházet z učebnice Číslicová technika. Tady vy k ní máte k dispozici tento úryvek, jinak někdo ji asi máte v tištěné podobě, takže to tam klidně najdete, pokud byste potřebovali nějaké další informace. Úplně základní informace tomu kódování spočívá v tom, že je potřeba vždycky přiřadit nějakému sledu 0 a jedniček, což jsou jediná čísla, která se používají vlastně v práci, při práci jakýchkoliv digitálních zařízení, tak přiřadit vždycky těm 0 a jedničkám nějaký konkrétní význam. Protože ta zařízení digitální můžou být pro různé účely, například můžeme se snažit zkonstruovat kalkulačku, tak tam budeme potřebovat, aby uměl mikropočítač pracovat s číslami celými, kladnými, zápornými, desetinnými a tak dále. Nebo můžeme například potřebovat navrhnout nějaké zařízení, které bude využívat při své činnosti displej, tak například displej v autě, tam jich máte mraky, že jo, nebo displej na mikrovlnné troubě nebo na DVD přehrávači. Takže tam potom zase budu potřebovat nějakým způsobem předávat a zapisovat text a další mraky aplikací. Takže budu potřebovat vždycky říct jednotně, jakým stylem, co vlastně pomocí těch nul a jedniček přenáším, abych to mohl nějak dále zpracovávat a případně zobrazovat pro lidské uživatele. Takže k tomu slouží teda kódování, že se vlastně dohodnu, jaký typ kódu nebo jak přesně má ten mikroprocesor nebo respektive nějaké zařízení digitální, ten sled nekonečný 0 a jedniček vyhodnotit. Takže taky je potřeba říct, jak bude to kódové slovo dlouhé. To znamená, jestli to bude 8 bitů, 16 bitů, u stolních počítačů se používá dneska 64 bitů, dříve to bylo 32. To znamená, že vlastně ve 32 bitech, ve 32 nulách a jedničkách je uložené nějaké číslo nebo prostě nějaká hodnota, kterou budu dále potřebovat nějak zpracovat. Takže my se budeme věnovat těm nejjednodušším typům kódů, aby jsme pochopili princip, o který se jedná. Takže tady mám připravené pro vás vždycky ukázku daného kódu. Takže tady třeba vidíme nejjednodušší typ kódu, takzvaný přímý dvojkový 8-bitový kód. Takže funguje to prosím vás tak, že potřebuju například přenášet čísla nebo zadávat do počítače čísla od nějaká celá, kladná a záporná čísla. Takže řekněme, že teda délka slova je 8 bitů, takže já vlastně převedu jenom to číslo do binární soustavy, do dvojkové soustavy a ještě musím nějak vyjádřit to znaménko, jestli to číslo bude kladné nebo záporné. A dělá se to úplně jako nejjednodušší způsob, jak to zapsat, který nám bude zatím stačit, je ten, že první z těch 8 bitů nastavím jako takzvaný znaménkový bit a pokud to bude 0, tak to znamená, že to znaménko je plus, pokud to bude jednička, znamená to, že znaménko toho čísla je minus. Samozřejmě jste si asi všimli, že takto můžu zapsat pouze čísla do hodnoty 127, takže pokud bych potřeboval přenášet větší čísla, tak bych musel použít nějaký jiný kód, nebo respektive spojit několik 8-bitových slov. Takže číslo 5, víte, že se zapíše jako takto, předvedu. Takže první bit je znaménko, jo? Takže znaménko je 0, protože je to kladné číslo. A druhý bit, nebo druhá čtveřice bitů bude 0101, protože už víte, že tady je 2 na nultou, takže 1x2 na nultou, což je 1, plus 1x2 na druhou, což je 4, to dá dohromady číslo 5. Takže úplně takto jednoduše můžu zakódovat pomocí přímého dvojkového kódu 8-bitového. Tak třeba číslo minus 19, tak tam na první bit dám jedničku, tím vyjádřím, že se bude jednat o záporné číslo a potom teda už zase dám to číslo, takže tuším, že to bude takhle. Jo, takže mám to teda minus a tady mám 16 tuším, plus 2 plus 1 je 19. Takže takovýmhle stylem
zakóduji číslo minus 19 pomocí tohoto toho přímého kódu. Tak dále tady mám kód hexadecimální. To je kód, který se používá zejména pro zjednodušení zápisu, protože pokud budete někdy pracovat, což vy budete ve škole pracovat s nějakými jednoduchými mikropočítači, tak tam vlastně vždycky nastavujete nějakou vlastnost toho mikropočítače pomocí takzvaných registrů. A to znamená prakticky, že prostě jenom na nějaké místo v paměti toho zařízení nastavíte nějaké hodnoty 0 a 1. Tak například to může být, jaký se používá typ přenosu, jaká rychlost se používá pro jaká taktovací frekvence se používá a další věci. A nastavujete to pomocí 0 a 1 na jednotlivých místech v tom kódovém slově. Ale problém je v tom, že pro lidi je tenhle ten kód velice nepřehledný a snadno se v něm dělají chyby, pokud byste zapisovali přímo pomocí 0 a 1. A proto se to často zapisuje pomocí 16-kové soustavy. A vy už znáte tohle ten princip převodu z dvojkové do 16-kové, že vezmete vždycky čtveřici bitů a převedete její hodnotu do, řekněme, do 16-kové soustavy a píšete ty znaky prostě vedle sebe. Takže 4 nuly převedu na znak 0 v 16-kové soustavy. Tady hodnotu 1, 1, 0, 1, to beru teda jako 8 plus 4 je 12, plus 1 je 13, tak protože 13 v 16-kové soustavě zapisuji pomocí písmen, tak 13 bude, tuším, znak D. Tak, pak tady máme další čtveřici bitů, takže 8 plus 1 je 9 a poslední čtveřice bitů je, tady mám 4 plus 2, 6. Takže ještě jednou to zkusím vysvětlit. Výhoda tohoto kódu spočívá vlastně v tom, že je lépe čitelný pro lidi, takže často nám počítačový program zobrazuje hodnoty, které ve své podstatě zpracovává ve dvojkové, tak nám je zobrazuje v 16-kové, pro nás jsou čitelnější. Pokud budete například si ve správci zařízení Windows prohlížet nějaké vlastnosti třeba hardwareových prvků, tak tam vždycky najdete využití právě tohoto kódu, že tam vlastně ta data máte zobrazená v hexadecimální neboli 16-kové soustavě. Tak specifický kód BCD, ten se používá vysloveně pro zobrazování na displejích, které používají slouží k zobrazování čísel, například na hodinách nějakých a tak dále. Takže tam, kde očekávám prostě, že budu pouze potřebovat zobrazovat čísla v desítkové soustavě a vy víte už, že převádět čísla mezi desítkovou a dvojkovou soustavou je poměrně náročná operace. Musíme tam použít dělení, musíme u toho hodně přemýšlet, používat kalkulačku a z toho důvodu vzniknul ten kód BCD, který má tu výhodu, že se velice rychle implementuje a vlastně se tváříme, jako kdyby jsme převáděli ta čísla ze 16-kové soustavy. I když, kdyby jsme to číslo převedli do dvojkové, tak by to tady vypadalo jinak, ale takhle je to číslo pro nás čitelnější. Jo, takže postupuji úplně stejně jako u toho hexadecimálního kódu. Vezmu první hodnotu, což je dvojka, a rozdělím ji do čtveřice bitů. Takže v tomto případě to bude vypadat takto. Jo, takže mám tady dvojku. Tak vezmu další znak, což je čtyřka. Takže v tomto případě bude vypadat další čtveřice znaků takto. Dále tam mám pětku. Jo, takže to máme 4 plus 1 je 5. Pak tam mám zase čtyřku. Pak tam mám šestku. Jo, 4 plus 2 je 6. Takže takovým stylem velice rychle můžu vlastně zadávat dekadická čísla pomocí tohoto kódu BCD. Zkrátka znamená binary coded decimal, nebo chcete-li binárně zakódovaná desítková čísla. Tak další věc je tady takzvaný kontrolní kód. Nejprve bych zkusil trochu vysvětlit, uvést vás do problematiky přenosu dat například pomocí bezdrátových systémů. Takže představme si například, že
přenášíme digitální data například řekněme vzduchem. Jo, to je třeba situace, kdy máte připojení od vašeho poskytovatele k internetu přes Wi-Fi nebo vzduchem, tak tam se může snadno stát a stává se to, že tam dojde k chybě, když přenášíte ty jedničky a nuly, tak se stane, že se nějaký ten bit špatně přenese. Může to být z důvodu toho, že venku prší a jsou tam mokré stromy, které vám způsobují jiné odrazy než jindy a dojde k poškození toho signálu, nebo to může být například způsobené bouřkou a nebo nějakým rušivým vysíláním, které zrovna v té oblasti se nachází. Takže těch možností, jak tam může vzniknout rušení, je spousta. A tak se nám může snadno stát, že chci přenést slovo 1001 a místo toho na konci obdržím slovo 1000. Takže bych vlastně vyhodnotil ten příjem špatně a mohl bych se teda dopustit nějakého chybného vyhodnocení, což samozřejmě by se nám nelíbilo, kdyby jsme dostali v mailu jinou zprávu. V bakalářích byste dostali 5 místo jedničky, to byste určitě nechtěli. Takže z toho důvodu se používá vždycky nějaká kontrola. Oni ty kontrolní algoritmy jsou poměrně dneska sofistikované a složité. My si pro představu jenom představíme úplně nejzákladnější kontrolní kód, který dokáže vyhodnotit jednu chybu v tom slově. Takže tomu se říká kontrola paritou. A funguje to prosím vás tak, že bohužel prostě teda nepřinesu 4 bity, přinesu jenom 3. A jeden z těch bitů, ten poslední, si vyhradím jako kontrolní. A ta nejjednodušší ochrana je tak sudou nebo lichou paritou. Já tady jsem vám připravil příklad na sudou paritu, takže funguje to prosím vás úplně jednoduše. Vezmu to slovo, které chci přenést, tak já jsem tady dal 7-bitové, aby jsme měli ten 8. bit pro kontrolu, což se docela používá. A spočítám, kolik je tam jedniček v tom slově. Takže tady mám 1, 2, 3, 4, 5, takže lichý počet. Takže je to sudé číslo, není, takže dám kontrolní bit, nastavím na 0. Takže přepíšu celé to číslo tak, jak je a nakonec přidám navíc jeden bit a v tomto případě to bude bit 0, protože není ve slově sudý počet jedniček, je tam lichý počet 1, 2, 3, 4, 5. Pokud by v tom slově byl sudý počet, třeba tady to vidím v tomto příkladě, 1, 2, 3, 4 jedničky, tak vezmu celé to slovo. A protože je tam sudý počet jedniček, tak nakonec dám paritní bit, nastavím na jedničku, čímž vyjadřuju, že v tom slově je sudý počet jedniček. Funguje to teda tak, že na přijímací straně, tam, kde přijímám to slovo, tak ověřím, tak se první podívám na kontrolní bit tady vzadu a vidím, že tam je na konci jednička, to znamená, že by tam měl být sudý počet jedniček. A kdyby se náhodou stalo, že se mi třeba tady předvedu, já nevím, nula změní na jedničku, tak je tam najednou už lichý počet jedniček a nebude mi to souhlasit, protože by tam měl být sudý počet jedniček podle tohoto znaku. Takže je jasné, že v tom slově se vyskytla nějaká chyba. Bohužel, ale nevím teda jaká, ale můžu například tu vysílací stranu požádat o to, aby mi tohleto slovo vyslala znovu. Dále existují různé samoopravné kódy, které dokáží těch chyb detekovat a opravit víc, ale ty jsou poměrně složitější, takže my se jim vyhneme. Stačí nám úplně tento základní princip. Úplně poslední věc, poslední kód, který ve vaší práci budete potřebovat, je kód ASCII, což je kód prastarý už, který slouží k zobrazování na takzvaných terminálech, což je vlastně, řekněme, nějaký textový výstup, jo, nějaký textový výstup z nějakého zařízení na monitor. Můžete si to představit prakticky, třeba když, jestli se někdo zajímáte o auta, tak když v servisu připojí k tomu autu diagnostiku, počítač, tak tam potřebují zobrazit nějaké výstupy textové třeba, jo, a tak dál, takže tam je potřeba vždycky, aby ten počítač, který to ovládá, vám dokázal zobrazit nějaké znaky, nebo poslat zobrazení nějaké znaky. Takže tohle je úplně ten nejstarší
nejstarší kód, který ale do dneška se používá u těch jednoduchých terminálů, například při ovládání, já nevím, síťových prvků a mnoha dalších věcech, nebo až budete dělat na mikropočítačích PIKEX ve druháku, tak tam taky se používá tenhle ten ASCII kód. Takže máte tady k dispozici tabulku ASCII, dá se jich na internetu najít mraky, ale vždycky je to to stejné, ten základ, takže prosím vás, funguje to tak, že každému číslu, ať už dekadické nebo hexadecimální hodnotě, to je jedno, je přiřazen nějaký znak. Jo, vidíte tady i znaky jako mezera, jo, a tady nějaký speciální znaky, které se často používají, čísla samozřejmě a písmena velká a malá. Takže my, kdybychom chtěli třeba zakódovat tady to slovo velký A, B, C, D, tak se podívám do té tabulky a vidím tady, že znaku velké A odpovídá hexadecimální hodnota 4,1. Takže jo, já koukám, že to tady mám napsané desítkové, takže to se omlouvám, ale je to vlastně stejné, jo? Já jsem tady napsal 65 desítkové. Jo, já teď to totiž mám desítkové a na tom dalším listě to mám 16. To je jedna, tak tady to můžete udělat desítkové. Takže znak A, znak B je tedy ten následující 66 a tak dál. Tady si všimněte, že je potřeba i tu mezeru nějakým způsobem tam zanést, takže to je ten znak space, hodnota 32 nebo 20 hexadecimálně, a pak je tady malý a, které má hodnotu 97 a tak dále. Takže vaším úkolem bude, abyste tady vaše jméno zakódovali, takže kdybych teď měl třeba jméno Filip, tak si vezmu znak velký F, který má hodnotu teda dekadické 70, a pak tam budu mít malé I, které má hodnotu 105, malé L, které má hodnotu 108 a tak dále a tak dále. Takže takovýmhle stylem bych zakódoval slovo Filip, ještě mi zbývá P, takže znak 112. Tak, tohle by to mělo být. Tak přesně opačnou operací ke kódování je dekodování, kdy tedy vlastně mám, když jsem v opačné situaci, že mám nějaký kód v nějaké soustavě a potřebuji z něj dostat to původní číslo, abych ho třeba mohl zobrazit nebo poslat nějakému dalšímu zařízení a tak dále, takže tady zase postupuju přesně obráceně. Takže vezmu tady hodnotu binární a dostanu z ní tu hodnotu původní. V tomto případě to bude třeba číslo 1 a tady to bude nějaké záporné číslo. Takže postupuju přesně obráceně, než jsem postupoval u toho kódování. Takže myslím, že tady by to mělo být už jasné. Takže vás poprosím, abyste tento úkol vypracovali. Děkuji za pozornost a to je ode mě vše.